A prý je soutěž, kdo udělá jako z těch půl litrů plastovek největší komín. Zatím prý vedem. Takže jsou zvědavé, jestli nás někdo průkne. Romane. A dělej, pozor, hele. Takhle, my nevyhrajeme, ale je to hezký. Podívej, je to hezký. Zatleskáme. Našim. A pozor, tenhle kousek je vytažený z kološrotu. A ty na chlapi mu dali život. Ten byl odsouzený k tomu skončit jako hromada šrotu, jo. Takže si zaslouží obrovský potles. Tento přehnala brzda. Jak se říká, kde prošlo Rusko, ani tráva nemá. Takže, ano, ale zatleskáme, protože tohle mělo skončit jako hromada šrotu. Velmi dobrý čas. Ta Škodovka přebarvená, až to jede, má tam auto. Nevadí, hele, ten proved úplně na play, ale zatleskáme. Vážně teda. Nevím, kde to, pozor, to jsou šíroví kluci. To je zase šír. No. Dívej, to víš, jo, on říká, že tam může být. Jo, pojďte pomožíme, pojďte nevím, kam jede, ale Lepladín a dívej, pojď. A jedným kolem. Já se Jo, takže měla věvůčka, takže to taky není úplně za rohem. Takže jak se říká, to je zahraniční soupeř, ne? Jo, zatleskáme výborně až na konci. Roma je to dobrý vědět, ne? Jo. Takže přátelé, vy tady musíte všichni vydržet, protože ty traktoristi si zaslouží ten potlesk. My tady nemůžeme stát jenom dva, jo? 3, 2,5 pozor, to je půl chlapa, ano. Stojíme tady my dva a buben.